Dobrý den, vítejte v představení webové aplikace MR pro zobrazování dat z dálkových odečtů měřidel. Přihlášení do systému je jednoduché. Na adrese m-r.cz stačí kliknout na tlačítko Přihlásit. Na toto přihlašovací okno se dostanete rovněž z odkazu v e-mailu, na který vám přijde výzva pro přihlášení. Tento e-mail vám bude doručen v momentě, kdy pro vás bude aplikace s daty připravena. Pro vstup do aplikace stačí zadat přihlašovací jméno a vaše zvolené heslo. Na úvodní obrazovce aplikace vidíte jednoduchý přehled vašeho objektu. Pokud máte ve správě objektů více, je zde jejich přehledná tabulka. V tomto demo účtu máme přístup pouze do jednoho objektu. Jedná se o Marcel Palace v ulici Winstnavé s číslem popisným 2517, které se nachází ve městě Gilsand. Tato informace je vidět na úvodní obrazovce objektu. Dále zde máme informaci o celkovém počtu zařízení, jejich celkové součty naměřených hodnot a základní tabulku s měřidly, která vám zobrazuje poslední odečtenou hodnotu. Díky nastavení systému nebude tato hodnota novější jak z předchozího dne. V pravém horním rohu pak naleznete informace o aktuálně přihlášeném účtu a možnosti jeho nastavení. Zde si můžete změnit přihlašovací heslo. Vrátíme se ale do přehledu objektu tlačítkem v levém sloupci. Na úvodní straně máme jako druhou záložku jednotky. Zde najdeme přehled všech bitových jednotek. Každá bitová jednotka má svůj název, číslo z montážního protokolu a podlaží. Pokud se při zakládání instalace rozpis podlaží nezná, systém automaticky vyplní nulu, jako je to v tomto případě. Při vybrání konkrétního bitu se v pravé části zobrazí náhled jednotky. Vidíme zde kompletní adresu, včetně názvu objektu a tlačítko Detail. Pokud na ní klikneme, zobrazí se stejné přehledové okno jako v případě celého objektu, ale nyní obsahuje jen měřidla daného bitu. Zde tedy jeden vodoměr pro studenou vodu, jeden vodoměr pro teplou vodu a několik měřidel pro teplo. Pokud jsou v objektu instalovány kompaktní měřiče tepla, bude zobrazena hodnota v kWh. Další dvě záložky, tedy statistiky zařízení a údaje o zařízení, si ukážeme opět s informacemi pro celý dům. Statistiky zařízení nám zobrazují graf pro porovnání spotřeb za jednotlivá období a s předchozím rokem. Tato instalace byla zprovozněna na konci září. Proto zde není porovnání s předchozím rokem. Graf pro spotřeby v předchozím roce by měl oranžovou barvu. Jako výchozí zobrazení je graf pro studenou vodu. Můžeme si ale zvolit i samostatný graf pro teplou vodu, graf pro teplo a souhrnný graf spotřeby studené a teplé vody. Zobrazení grafu můžeme upravit nastavením příslušného rozsahu od do. A úrovní jednotlivých sloupců. Díky rozlišení den tak vidíme, že na tomto objektu vodoměry o víkendu nevysílají a mají tak v pondělí vyšší náměr než v ostatních dnech. Graf je možné exportovat do formátu PDF. Poslední záložka systému jsou údaje o zařízení. Zde najdeme přehlednou tabulku všech měřidel v objektu. Tabulku opět můžeme dělit na jednotlivá měřená média a pomocí definice rozsahu
Chci nechat zobrazit spotřeby za určité období. Na konci tabulky je možnost jejího exportu ve formátu CSV nebo XLSX. V tabulce je možné vidět na vodoměru v bitě číslo 3 chybu. Pokud si tento bit v přehledu jednotek najdeme, v jeho detailu je patrné, že na obou vodoměrech není žádná spotřeba. Jedná se tedy pravděpodobně o neobývaný bit a systém hlásí měřidlo bez spotřeby. Tuto informaci si můžete ověřit u vašeho správce systému MR. Z aplikace se jednoduše odhlásíte tlačítkem v pravém horním rohu.